tátou, s Otou už se známe tak 8 let a potkali jsme se na benzínce poprvé. Na první rande jsme byli v Bruntále. My jsme původně měli jet pracovně, někomu dělat něco na autě. No, pak už to pracovně nebylo, no. Tak jak jsme začali jet nahoru, tak sníh, říkám, dobrý. Ani bundu jsme neměli, jenom mikinu, botasky. Jsme šli na Pradě, no. Chtěl bych říct jenom jednu věc, když jsme s Otou v mládí trávili společný časy, tak jedna z věcí, kterou mi říkal, když jsme se bavili o holkách a o přítelkyních, tak to bylo to, že bych chtěl ženu, která bude s ním sdílet jeho zájmy, což si myslím, že vzhledem k zaměření obou dvou, kteří se zajímají o auto, tak je naprosto to nejlepší. A jsem hrozně rád za Otu, že se ti to konečně povedlo a že se ti to splnilo. A chtěl bych vám obom hrozně popřát, aby jste byli šťastní a aby vám i vaše podnikání, i celý život zkvétal a byli jste šťastní. To dneska jste měli svoje osobní lodičky, dnešním dnem jste je vyměnili za pořádnou parádní dvoumotorovou jachtu, takže teď bude jenom na vás, kam ji nasměrujete, jak se o ní budete starat. A já vám přeju, aby motory vždycky táhly jedním směrem, aby dorazila jachta do všech cílů, kam si řeknete. V úvodu obřadu citované, a zda hodláte dobrovolně uzavřít manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Petrou Holcmanovou. Ano. Ano. Ať vám společný život připadá vždy tak krásný, jakým je tento dnešní svatební den, ať se vám v životě splní vše, co od něj očekáváte. Milujte se a mějte se rádi, protože milovat znamená s tím druhým zestárnout. Be on my side tonight.
3, 2, 1, teď. To je moje. Tak jo, jo. Takže budu mít sílu. Takže jsem vítěz. It's wedding party! I'm not afraid to die.